To není obydání na tebe. To není obydání na Jako mě by zajímalo, proč nahrávám. Já to neumím ale přepnout. Hele, co to je? Stál jsem tady. Já slova, myslím, že sorry. Hele, David! Já vím. Dobrý? Já jdu dělat změnu. Já nahrávám, já to teď již neumím přepnout. Genia technika? Asi tak, no. To nejde do hromady. Ale musíte mi sbírat čipy, mám si hodnu. Tak se ho vykrát. Dobře, ale tak potřebuji si to přišel. Pojď. Řetích je dobrý, David. Dala to, dala. To je jedno. No, zase to moc dotáhne. Když to moc dotáhneš, tak to vždycky vypadne.